Záchranné složky se za volantem dostávají do stále náročnějších situací. V následujících 3 letech by proto měly projít speciálním školením, které má jediný cíl zlepšit jejich řidičské dovednosti. Výcvikem, který se koná na 6 místech České republiky, projde bezmála 20 tisíc policejních řidičů. Chybět nebudou ale ani hasiči. Na jednom takovém výcviku se byl podívat Karel Rychlý. Sledujete záběry policejních aut, která se stala součástí dopravní nehody. Kvůli nepozornosti protijedoucích řidičů nebo dokonce vlastní chybě. Dlouhá řada dopravních nehod, ve kterých figurují auta s modrými majáky, konečně přiměla policii k akci. Dnešní projekt skutečně vydefinovává konkrétní modelové situace, do kterých se policista při jízdě se služebním dopravním prostředkem dostává. Smyslem tréninku je, aby se řidiči modrých majáků zdokonalili v řidičském umění, aby se naučili vnímat vlastně to auto a fyziku jako takovou. Výcvik je velmi náročný, trvá 6 hodin a každý řidič se při něm musí naučit zvládat velmi složité situace. Učí se dělat vyhýbací manévr na nečisto a na čisto. Vlastně je to cvičení i reflexu a neuvedení auta do krizové situace. Učí se správný průjezd křižovatkou, regresivní brzdění na přesnost. Určitě to bude velký přínos pro službu a pro budoucí případné zákroky. Hromada takových těch krizových situací, které spíš člověk impulzivně reaguje malinko jinak, tak teď poznává, že má reagovat trošičku jinak a že to auto se chová fakt, jak má. Výcvik se koná na 6 místech České republiky. V průběhu 3 let jim projde celkem 19 600 policistů. Ale kromě nich se ho účastní i řidiči hasičských aut. I ti jsou součástí hlídek, které jako první zasahují na místech nejrůznějších neštěstí. Na 3letý program zdokonalování dovedností svých řidičů získala Policie České republiky celkem 90 milionů korun. Karel Rychlý, Prima FM.